Ahoj všichni, vítám vás u dalšího testu. Dneska tu mám auto, které na českém a slovenském trhu působí jako zjevení. Proč? Protože v době, kdy ceny všeho letí nahoru, tohle auto, Dongfeng Shine GS, startuje na cenovce 499 900 korun. A ne, není to cena již za nějaké oholené auto bez volantu. Je to cena za kus auta, které má přes 4,6 metru, automatickou převodovku a výbavu, za kterou byste jinde připláceli 100 000. Schválně se zamyslete, co dneska koupíte za 500 000 u konkurence. Tady dostáváte auto, které velikostí atakuje úplně jiný segment a to je hlavní důvod, proč se na něj dneska podíváme podrobněji. Když se na Shine GS podíváte, první, co vás praští do očí, je jeho dravý design. Není to žádná nudná krabice, má to sportovní masku, agresivní LED denní svícení a ty linky jsou prostě moderní. Je to takový mix mezi crossoverem a kombíkem a to je recept, který u nás prostě funguje. A co je důležité pro nás praktické řidiče, světlá výška je 172 mm, takže zapomeňte na strach z polních cest k chatě. Máme tu v základu 17-palcová hliníková kola, která tomu autu dodávají ten správný šmrnc. Pojďme do kufru, protože to je u rodinného auta základ. Jeho objem je 474 litrů. Není to sice stěhovák, ale ruku na srdce, kdy naposledy jste kufr využili až po střechu. Podlaha je krásně rovná, hrana není zbytečně vysoko a po sklopení sedaček se dostanete na 1109 litrů. Je vidět, že tady někdo přemýšlel, aby to auto bylo v každodenním životě použitelné a nebylo to jen o vizuálním efektu. A co vnitřek? Rozvor takřka 2,7 metru slibuje dost místa pro posádku. Uvnitř mě čekalo asi největší překvapení. Dnešní klasika, obří tablet přilepený na přístrojovou desku, má 13 palců, reaguje svižně a ovládáte přes něj v podstatě všechno. K tomu digitální přístrojový štít. Ale ta třešnička na dortu, panoramatická střecha o ploše přes 1 metr čtvereční. Ta vnitřek neskutečně prosvětlí, bohužel i vlasy a fousy. Šediny? Já ti hovorím, to je to světlo. Máte tady automatickou klimatizaci, sportovně tvarovaná sedadla, která vás v zatáčkách podrží a celkově ten vnitřek nepůsobí levně. Jasně, najdete tu tvrdší plasty, ale tam, kde se rukou dotýkáte, je to měkké a příjemné. Za tyhle peníze klobouk dolů, tohle auto je v interiéru vážně silným hráčem. Pojďme na zadní sedadla, protože to je u rodinného auta dost klíčový argument. Když si sednu sám za sebe, mám před koleny královskou mezeru, žádné kopání do předních opěradel. Tohle je plnohodnotné auto pro dospělé lidi i vzadu. Nad hlavou taky v pohodě, i s tou velkou panoramatickou střechou mi zbývá dost místa. Sedáky jsou dostatečně dlouhé, takže vám nevisí nohy ve vzduchu, což u levnějších aut bývá častý problém. Pro děti jsou tu samozřejmě Isofixy a nechybí ani USB port, aby si mohli za jízdy nabíjet mobily. Za tyhle peníze je i ten prostor vzadu prostě pecka. Na něco jsem zapomněl. Na motor. Ale na ten se podíváme za jízdy. Takže teď asi to nejdůležitější, co vlastně Dongfeng Shine GS pohání. Prodlužovačku za sebou netahám, takže žádná dojezdová úzkost. Pod kapotou je motor, který potěší každého odpůrce složitých nebo slepých technologií. Je to 1,5 litrový atmosférický benzínový 4válec Mach Power s přímým vstřikováním. Tedy žádné turbo ani žádné jiné složitosti. Výkon je 86 kW, tedy nějakých 117 koní. Jasně, je to málo, ale ten motor je kultivovaný, má dostatečný zátah a hlavně by se v něm nemělo co pokazit. V jednoduchosti je síla. Pro člověka, který nechce řešit drahý servis turba po pár letech, je tohle doslova ideální volba. Je to taková ta poctivá mechanika, kterou dnes už skoro nikdo nenabízí. Co je ale v téhle cenové kategorii do 500 000 korun pecka, máte tady 6stupňovou automatickou dvouspojkovou převodovku.
V městském provozu, v kolonách, při parkování, to je prostě jiný svět, než neustále kvedlat s pákou a šlapat na spojku. Ta převodovka řadí hladce, necuká a snaží se motor držet v optimálních otáčkách. Jasně, když na to šlápnete, tak si podřadí a atmosféru musíte trochu točit, aby jela, ale při běžné jízdě je to neskutečná pohoda. Když se podíváme na dynamiku, zrychlení z 0 na 100 proběhne za 12,5 sekundy. Nikdy s nikým nezávoďte. Maximální rychlost je pouhých 165 km za hodinu. Ano, není to žádná raketa, ale díky nízké hmotnosti 1,3 tuny je auto pocitově pružné a v běžném provozu vás rozhodně brzdit nebude. Je to zkrátka auto pro pohodáře. Řízení je lehké, překvapivě přesné a zvyknete si na něj během prvních pár kilometrů. Co je pro dnešní dobu důležité, to je spotřeba. Pumpaři se zase dívali na zprávy a zdražili. Celou dobu jezdím za 6 litrů benzínu na 100 kilometrů, což je na atmosféru s automatem paráda. I když koukám, že někdo první kilometry s autem jezdil za 9 litrů. Co ale zajímalo mě, to byl podvozek. Bohužel vzadu nečekejte více prvek. Je tu klasická náprava s torzní příčkou, protože je to jednoduché, robustní a levné na údržbu. Ale podvozek je naladěný příjemně měkce, takže auto z vás nevytřese duši. Ani když vymetete nějakou tu díru, náprava nepřenáší do kabiny žádné větší rány. S tím souvisí i odhlučnění, které je do určité rychlosti až příkladné. Pokud se ale třeba na dálnici rozvášníte, může se taky stát, že se zakousnete do volantu. Tam už to turbo přece jenom chybí. A co jízda v noci? Zatímco denní svícení vypadá díky LED-linkám dravě a moderně, hlavní světlomety jsou poctivé halogeny v čočce. V reálu svítí solidně, mají jasnou hranici světla a stínu, takže nikoho neoslňujete. Prostě když vám po pár letech praskne žárovka, koupíte ji na každé benzínce za 100. A co bezpečnost? Pouze 2 airbagy, ale jinak tu máte vše podstatné. ABS, stabilizační systém ESC, asistenta rozjezdu do kopce i parkovací kameru, abyste to nikde neodřeli. No a záruka? Dongfeng dává 2+3 roky a nebo 150 000 kilometrů, což dodává klid na duši. Takže můj verdikt, má to vůbec nějaké háčky? Samozřejmě. Počítejte s tím, že to není závodák. Při předjíždění musíte víc přemýšlet a motor víc točit. Čím dál víc mi vadí ten digitální svět. Uvítal bych tam tak 2-3 tlačítka pro ventilaci. Pro řadu z vás bude bariérou jeho čínský původ. Pokud ale hledáte poctivý kus auta, nepotřebujete si nic dokazovat logem na kapotě, vaším rajonem nejsou dálnice a chcete za svých 500 000 korun maximum muziky, Dongfeng Shine GS je momentálně jedna z nejlepších nabídek na trhu. Díky, že jste se koukali. Napište mi do komentářů, jestli byste do čínského auta šli. Uvidíme se u dalšího testu. Čau.